V letošním roce oslavuje Kralupská základní umělecká škola 50 let trvání. U této příležitosti uspořádala škola několik akcí. Jednou z nich bylo divadelní vystoupení žáků literárně dramatického oboru základní umělecké školy v kulturním domě Vltava. Literárně dramatický obor vyučují paní magistra Jiřina Lhocká a paní magistra Iveta Jirasová. Navštěvuje jej 42 žáků. Podle slov ředitelky Zušky paní magistry Lhocké metoda dramatické výchovy je založena na lidské schopnosti hrát, jednat jako, to znamená být sám sebou v uměle navozených situacích nebo v nich být někým jiným. Díky této schopnosti mohou děti prozkoumávat, jak se chovají lidé za určitých okolností. Výuka probíhá ve dvou prolínajících se rovinách. Práce v první je zaměřena na osobně sociální rozvoj žáků. Měla by jim pomoci odstraňovat hravou formou zábrany při sebevyjádření, komunikaci. Cvičení se zaměřuje na rozvoj tvořivosti, obrazotvornosti, fantazie, na schopnost navazovat kontakt a naslouchat druhým s porozuměním. Učí je samostatnosti, rozhodování, schopnosti vzít za sebe zodpovědnost, ale zároveň citlivost k druhým a toleranci. Druhá rovina je zaměřena na dramatickou výchovu jako uměleckou disciplínu a směřuje k divadlu. Největším úspěchem žáků literárně dramatického oboru bylo umístění Adama Vlčka, Petry Sýkorové a Kristýny Števkové v národních kolech soutěží dětské recitace v loňském roce a letošní přijetí studenta SPD Filipa Humla ke studiu herectví na Pražském Damu. Další akcí pořádanou v rámci oslav základní umělecké školy byl společný koncert učitelů školy a komorního orchestru Dvořákova kraje pod vedením profesora Václava Mazáčka. Posluchači si na koncertu vyslechli několik skladeb, v nichž učitelé základní umělecké školy vystoupili jako solisté orchestru. Po koncertu se uskutečnilo v divadelní kavárně setkání bývalých kantorů, současných učitelů, zástupců města Kralupy a školského úřadu. Diskutovalo se o práci, vzpomínalo se na časy minulé, vyprávěly se veselé historky. Závěrečný koncert a příjemné setkání v kavárně završilo oslavy Kralupské základní umělecké školy. Nezbývá, než popřát všem žákům školy pěkné, slunné prázdniny a všem učitelům načerpání nových sil pro jejich nelehkou, ale o to více cennější práci.